Vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. Když asi před 14 tisíci lety skončila doba ledová, chlupatí mamuti, nezvyklí na nastalé teplo, odešli na sever. Těžko se uživí lovci mamutů bez mamutů. Musí se zkrátka přeškolit na menší zvířata. Mamut, ten se aspoň nezahrabává. Já snad špatně vidím. Tomu říkáte mamut? Chlopi neschopný! Klimatická změna nepřinesla nic dobrého, ale pak přišla pomoc, tentokrát z jihu. Tam totiž vynalezli zemědělství. Tak to bylo první odborné školení na téma zemědělství. Zkrátka, nejdůležitější je vědět, jak na to. Dnes tomu říkáme know-how. Sláva! Jsme zachráněni! Je konec bídy! Je konec hladu! Na drobné počáteční obtíže vše probíhalo hladce. Z lovců a sběračů se stali zemědělci. Inu, první revoluce, i když teprve neolitická. A těch ještě bude. Příště už by to chtělo nějaké nové materiály. Kámen a kosti začínají dosluhovat. To, kdy se smíchá měď a cín.